Čau, já jsem Seneček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Farming Simulator 15 a dneska tady již konečně máme zlatou edici. V minulém díle jste viděli. Wow, počkej, jo, já jsem to už vyklopil, dobrý. 90 tisíc, hej, tak to není vůbec špatný, no. To není špatný. Ten má 190, tenhle má 160, no ale zase tenhle má prostě možnost připojit čelní nakladač, takže já bych ho bral. Tak to mi nepřipadá moc, jakoby, že by to mělo jít. Vypadá to spíš, že to je myšlený asi na ty kulatý buď, anebo normálně, že to není v balíku. Ještě kousek, a krása, krása, nádhera. Já si myslím, že perfektní. Nevím, jestli v kravině, anebo tam, ale ono je to asi úplně jedno. Ale já bych jim to vyložil sem, protože oni bývají víc jako tady, ono je to fakt jedno, ale jo, jasně, dobrý, narvi to tam, no, super, pohoda. Jo, ne, ještě troubnu víc, jo, jasně, nespadni, drž, dobrý, drží to, se to jak kdo vychytá, ale jinak si myslím, že, ne, no, tak to spadlo, já jsem do toho chytře najel, nevadí, ono bychom to stejně spotřebovali někdy příště schodit třeba. Ano, v době, kdy tohle natáčím, tak vlastně před pár minutama, no, ono už je to trošku před pár víc minutama, ale vyšla zlatá edice, zlatý addon, takže jsem rád, že si to tady můžeme zahrát a ještě hned jsem to prostě, co to vyšlo, dal stahovat a teďkon si to můžeme zahrát, takže pokud všechno vyjde podle plánu, tak byste tadyhle let's play na tenhle ten addon nebo celkově tuhle tu zlatou edici prostě mohli vidět hned v den vydání, což by bylo fajn. A mimochodem jsem tadyhle ten addon dostal od výrobců hry přímo, takže jim za to tímto děkuju, protože je to úplně super. Takže si to můžeme zahrát. OK, takže kariéra a za první věc, co tady přidali, tak přidali tadyhle nový svět, ale nevím, jestli začínat na novém světě, protože to bychom začínali všude od znova. Takže já vám nechám dole v popisku videa anketu. Je tam, budete tam mít na, jako možnosti na volení 3. První možnost je začít úplně novou sérii, bylo by to jako druhá série Farming Simulatoru prostě, kde bychom začali na novém světě. Druhá možnost je prostě pokračovat v tom stejném světě normálně dál a třetí možnost je začít v tom novém světě s tím, že bych tam přesunul prostě ty veškeré věci. Buď tak, že bych přepsal prostě ten save a dal bych tam přesně ty věci tak jak jsme měli, anebo bych třeba tam jenom dal ty peníze přesně tak, tam přepsal prostě množství peněz přesně tak, aby jsem tam mohl koupit přesně to, co tam máme. Samozřejmě bychom neměli ty pole třeba stejný a tak, ale aspoň orientačně by to tak bylo. Takže takhle by to taky šlo. Tak když tak můžete hlasovat dole v popisku videa, budete mít tu anketu. Každopádně my si jako první ukážeme tu novou mapu s tím, že ale tam nebudeme hrát. Jenom prostě, aby jsme si ji tak nějak ukázali. Takže si dáme do toho. OK, tak si dáme nízkou obtížnost a tadyhle Sosnovka. OK, ukažte obyvatelům Sosnovky, jak to chodí na moderní farmě. Dobře. Tak jo, tak to jsem zvědavý, jsem hrozně zvědavý, jak vypadá tohle to, ta mapa vůbec jsem ji ještě neskoušel, takže jsem na to hodně zvědavý. Já jsem se díval akorát na ty stroje a tak, ale to jsem ani neviděl přímo, akorát jsem je viděl jakoby v tom obchodu, protože jsem kontroloval, jestli to opravdu všechno funguje, ale mělo by to všechno v pohodě. A mimochodem zrovna vyšel i update, myslím, že 1.4.1 nebo něco takovýho, ale myslím, že tam jenom opravili nějak chyby a tak. Jestliže neznáš základy hry, jasně, můžeš si zahrát na mapě Bjornholm a zúčastnit se krátké seznamovací prohlídky. No jasný, v pohodě. Takže tady dokonce začínáme s těma traktorama, s těma zetorama, tak to je dobrý, tyjo, ano. Tak to je dobrý, že tady začínáme s těma zetorama na téhle mapě. Tak to jsem ani nečekal upřímně, tyjo. Takže to je hustý. A tady máme i ten kombajn novej. Tyjo, ale vypadá to fakt super, ta mapa. Vypadá to fakt super, vypadá to tak jako reálně prostě, jo. Jak tady máte to elektrické vedení, hrozně se mi to líbí, tyjo. Tadyhle prostě ta značka, tady ta cesta, hrozně se mi to zhlíbilo. Hned jak jsme se tadyhle dostali do tadyhle z té mapy, tak se mi fakt zalíbila. Takže uvidíme. Říkám, ukážeme si to v tomhle let's play a kdybyste chtěli, aby jsme tu hráli tak, aby jsme mohli, s tím, že jako začínat tady úplně novou sérii, nevím, ale jak jsem říkal, tak bychom si mohli sem jakoby přesunout ty stroje. Prostě bych tady udělal bych to tak, aby jsme tady měli přesně stejný stroj a přesně stejnou částku peněz, kolik jsme měli, tak aby jsme tady měli. Myslím si, že to bude udělat úplně jednoduše. Maximálně tak bychom neměli třeba, já nevím, naplněný ty nádoby pro krávy maximálně a takovýhle, nebo přesně stejně zase ty nějaký. Počkej, tady jezdí auta, no jiný. Wow. Že nějaký žigulík nebo co, what? What? Tak to je hustý, tyjo. Tak to je fakt hustý.
Tak to je hodně krutý. Každopádně je to tady taky jakože zrezivělý, ale vypadá to fakt tak jako reálněji právě tím, jak je to zrezivělý. Tak jo, tak se a tadyhle prostě ty značky a všechno, je to prostě takový jakoby bližší Česku, než prostě ten sever, jako ta Skandinávie, ten Bjornholm a tak. Tak, každopádně si dáme tady Zetora. Hustý. Vlastně myslím, že všechny ty... A zvuk má dobrý, tyjo, musím říct. Wow. To je dobrý, pod toho sluchat se musíme podívat dovnitř určitě. Hustý. To je dobrý, že tady máme tady takový starší Zetor. Čekaj, já to nechci nechat jenom to poslouchat. To je dobrý, tyjo, to je fakt dobrý. Každopádně si tady s tím, a ten má fakt zvuk jako dobrý. Tak si tady zasouváme a necháme ho tady zatím stát. Každopádně se podíváme, co tady všechno máme za stroj. Takže máme tady tenhle ten kombajn. To je od firmy, kterou vůbec jsem upřímně nikdy neslyšel. My si ukážeme všechny ty stroje, co tady přidali. Každopádně teď si ukážeme, co tady máme za stroje. Pak tady máme teda toho Zetora, tohle toho staršího, pak tu máme novějšího Zetora. A máme tady samozřejmě různý příslušenství, máme tady závaží, máme tady i sečku, nebo sedzí stroj, a pak tady máme nějakou lečku, ta má dokonce i na sebe kryt, takže to je fajn. A pak tady máme ještě kultivátor, takže to se taky hodí. A je tady ještě něco? Ne. Takže tady začínáme jenom s dvouma traktorama. Myslím, že v Bjornholmu začínáme s více traktorama, teď se nejsem ale jistý. Takže je to takový jakoby jednodušší to je v tom Bjornholmu, ale nevím třeba, jestli tady začínáme i vůbec, že by tady bylo od začátku třeba tadyhle nějaká jako už úroda, co by jsme mohli už prodat, to tady totiž mi zatím nepřipadá. Každopádně tadyhle máme asi řepu, pokud se nepletu, řepu, cukrovku, tak tadyhle toho vypadá jako, že toho moc nemáme. Tak se podíváme ještě do dalších těchto těch přístřešků. Brambory, cukrová řepa, cukrovou řepu, tady jsou brambory, jasně, no tak něco tu je, takže to asi zřejmě bude stačit přijet asi z téhle strany tadyhle tomu dopravníku a potom to naložit. No, tak to bychom mohli taky prodat. Vlastně my se můžeme konec konců i podívat jednoduše tadyhle ičkem, co tady je od začátku, jo, takže nějaký zásoby tady taky jsou, OK. Myslím si, že i ty zásoby by šly jakoby přenést. Myslím si, že to by všechno mělo jít, protože opravdu tam je textový soubor, kde jsou všechny data zapsané, takže to stačí prostě jenom přepsat ty data, podle toho najít tu správnou věc, kterou tam bude přepsat a bude to v pohodě, myslím si. Tak, OK. Každopádně my si ukážeme, co všechno tady teda přidali za stroje, takže co tady přidali. Tak, vezmeme to všechno po pořádku, takže co se týká kombajnů, tak tady přidali tadyhle od té firmy, jak jsem říkal, že jsem o ní upřímně nikdy neslyšel, takže Aostselmaš, možná se to tak má číst. Já nevím, jak moc je to známá firma, ale fakt jsem o ní nikdy v životě neslyšel. Každopádně máme tadyhle tři kombajny, s tím, že tadyhle to je vlastně taková konkurence tohohle toho, s tím, že je tam velká výhoda, že to je prostě taková levnější verze spíš tohohle toho, takže protože on je sice slabší vhodně, ale prostě pokud chcete třeba dělat siláž nebo tak, tak můžete použít tadyhle ten, který je vhodně levnější, je vlastně skoro o polovinu levnější a ještě k tomu je sice slabší prostě, ale jde to použít, jo? Takže je fajn, že tadyhle i nějaká taková levnější varianta díky tadyhle tomu, díky té zlaté edici. Každopádně potom tadyhle máme kombajny, dva, které jsou tak výkonem, tenhle ten je 325 koní, budeme to brát podle počtu koní, tak jako ten je tak mezi tímhle tím a tímhle tím casem, takže je to trochu lepší, no o dost lepší, než s tím, že začínáme, ale my tu máme pak ještě slabší, pokud se nebylo to, nebo to je ten nejslabší, počkej, 239, jo, 490 a 326 a no, tak je to o dost silnější, než ten, s kterým začínáme, takže to je dobrý, tyjo. Takže tadyhle vlastně na té farmě začínáme s o dost silnějším kombajnem a pak tu máme ještě tenhle ten kombajn a ten mám 490 koní dokonce, takže to už je docela slušně výkonný, tak to je výkonný mezi těma dvouma casema. Takže jako, není to úplně slabý. A pak tu máme řezačky, samozřejmě to tady přibydali tadyhle od té stejné firmy k těm kombajnům a pak tu máme dokonce i na kukuřici, na jo, jasně, tohle je před ten novej, tenhle ten kombajn, protože tím potom můžeme dělat tu siláž, takže to se teď, nebo můžeme i myslím, že i sekat trávu jenom jako samotnou, počkej, tímhle s tím. Teď nevím, jak to má tenhle ten, každopádně by s tím asi měla jít dělat i přímo sekat tráva. Nebo tímhle tím asi ne,
ale možná, že by k tomu šlo připojit i tohle a sekal, aby se tím jenom tráva rovnou, teď nevím, každopádně prostě jde to taky použít, takže to je fajn. A co se týká potom přívěsů, tak to mám dojem, že jsou nový tyhle, ale to si fakt nejsem jistý u tohle, jestli tady jsou nový tyhle, ty třeba vlečky na řetačky, ne, to asi nebude dali nový, ale jako nepamatuju si, že by to tady bylo, ale možná jsem si to akorát tolik neskoumal nebo nevnímal. Co se týká vleček, tak si myslím, že je určitě nová tadleta Farmtech, to si totiž vůbec nepamatuju, takže myslím, že ta je i tadyhle na té farmě, takže to je 100% nová. IT Runner, to je z toho jiného DLCčka, ale myslím, že to tady dřív nebylo zobrazený jako mezi těma sklápěčema, že to bylo někdy zvlášť, takže to tady a možná přidali, že to možná v tom updateu, že to tady je už zobrazený konečně. Potom pluhy, to tuším, že tady přidali tenhle ten pluh a určitě tenhle a tenhle asi. Já myslím, že tyhle ty asi. Vypadá to tak, myslím si, že asi jo. Protože je fakt, že já jsem ty pluhy moc neskoumal, ale myslím si, že to asi tak je. Kultivátor, to si myslím, že tyhle ty dva tady asi přidali. Tenhle ten 100%, tenhle ten možná spíš ne, no. To si, tím si fakt nejsem jistý, ale vzhledem k tomu, že tadyhle ten je na konci, jako ten nejlevnější, oni je dávali vždycky na konec, a i když to by mohlo být i tenhle. Hele, tohle fakt nevím, ale tenhle ten, tím jsem si 100%, že tady přidali v té zlaté edici. Potom tady přidali i tyhle ty dva secí stroje. To jsou taky jako spíš menší a nejsou tak široký třeba a tak, ale i prostě míň široký stroje a levnější jsou potřeba, že jo. Tak, potom tu máme ještě 12-metrový rozhazovač hnojiva, takže to není špatný, počkej, 12-metrový, to má asi takový, ale teda ta kapacita je hodně nízká, musím říct, vemte si, to má jenom 700, tohle to má 3000 a tohle 8200, ale zase to berte z toho pohledu, že tohle máte jenom za 4500, tohle máte za 14600, takže jako jo, je to fajn, že tam jsou i nějaký levnější věci díky tomu takhle, takže to se rozhodně hodí, tohle asi je taky nový. Možná, ale tím si nejsem fakt jistý. Já si nejsem jistý ani, teď nevím, jestli tadyhle to jsme vůbec nějak moc neskoumal, takže tady bych kecal, ale myslím si, že hlavně tam přidali tam to, co jsem říkal, plus ještě si musíme ukázat taky dobrou věc, co tady přidali. Tady ne, ale přidali tady tohle ne, tady asi taky ne. Tady taky nic a tak to musíme zpátky a tadyhle, jasně. Přidali totiž tady Tatru, takže to chci rozhodně, aby jsme si pak koupili a je výhoda, že on je to o hodně levnější než, nebo o celkem dost levnější než ten MAN a dokonce je to i silnější, takže tu Tatru fakt chci, aby jsme si potom koupili, ať budem na tom světě, kde jsme teďkon, anebo ať budem na tom novým prostě, tak si myslím si, že by to bylo fajn. Každopádně je to super a tadyhle prostě zkusíme se jen tak projet s tím traktorem tadyhle po tom novém městě nebo v novém světě, ať si to trošku ukážeme. A jak se vám to bude líbit, tak podle toho můžete taky hlasovat v té anketě, jestli chcete, aby jsme... Mně osobně připadá zatím jako nejlepší varianta si přenést ty věci do toho nového světa, protože vím, jak to prostě udělat, takže by to šlo takhle v pohodě udělat a tím pádem bychom nepřišli o to, co jsme se celou tuto sérii, prostě o to všechno, o co jsme se snažili, tak o to bychom nepřišli a bylo by to jako kdyby jsme si tu svoji farmu vlastně přestěhovali prostě do jiného místa a ty stroje bychom pořád měli stejný a měli bychom stejně tak i všechny ty peníze a takovýhle věci, takže to by bylo hodně fajn podle mě. Já si myslím, že by to tak bylo nejlepší. A celkově ten svět mě zajímá, musíme se podívat i na celou tu mapu. Jo, vypadá to hodně fajn, hele, tak se podíváme třeba tam dolů, jak tam máme trošku víc věcí. Je tam u sebe teplárna na biomasu, mlýn a nákladový dvůr, to je tam hned u sebe, takže to se podíváme. Nevím, jestli budeme projíždět v tomhletom videu celou tuhletu mapu, protože to bychom zase celý díl asi projížděli jenom mapu, ale každopádně tak zběžně se na to zatím podíváme a pak uvidíme podle toho vašeho hlasování, jak můžete v popisku videa, jak budete mít odkaz na tu anketu. Ano, tohle je celkově tato mapa je, pokud se nepletu, na Ukrajině. A tadyhle je... Počkat, co je tohle? Jo, tadyhle se něco vykládá, to je nějaká... Jo, jasně, tady na dřevo, jasně. To jsem viděl na nějakém obrázku, jakože, který na to navnazoval už. Ano, teplárna na biomasu, jasně, to je tam hned vedle, OK. Tak to je fajn. Tadyhle zatočíme, jo, tady je dokonce takovej kruhový objezd. Jo, opravdu se mi to zatím hodně líbí, no. Je to prostě zase trošku něco jiného než ten Bjornholm. Je to prostě jasně něco trochu jiného. A tadyhle dokonce máme i nádraží.
Tak tady se můžeme podívat, jak to tady vypadá. Jo, tady asi, počkat, jo, tady můžeme taky odesílat ten vlak, asi zřejmě. Jo, zřejmě, jo. To je asi podobný jako na tom Bjornholmu, takže tady můžeme něco vyložit do toho vlaku, takže to asi zřejmě přivezem někam tadyhle sem. Jasný, tadyhle sem a tady to vyklopíme a potom můžeme odeslat ten vlak, asi tak nějak to tady funguje. Ale prostě i když se podíváte na ten tunel, mně se to prostě líbí, jo, vypadá to prostě, není to tak uhlazený, vypadá to tak jako podle mě realističtěji, no, jako Bjornholm, možná, že to tam mají takový uhlazenější, ale prostě mně se ta mapa jako hodně líbí, i tadyhle třeba, jak je tadyhle takhle hlína a takovýhle prostě, tak to podle mě vypadá fakt hodně dobře a tak. Tak, budu muset mluvit trošičku potišej, tak doufám, že to bude v pohodě, ale vzhledem k tomu, v kolik hodin vyšlo tohleto DLCčko, protože to vyšlo přímo o půlnoci, tak jsem vám to chtěl natočit rovnou, ale tím pádem právě, že už je trošičku později v noci, tak budu muset mluvit trošičku potišej, tak doufám, že mě uslyšíte i tak, ale chci právě hned v den vydání tohoto DLCčka vydat hned Let's Play. OK, tak tadyhle hned vidíme ještě benzinku, která podle mě vypadá taky úplně super, tady prostě je to tady takový trošku rozmlácený, ne, to není rozmlácený, to jsou jakože okenice, já jsem myslel, že to je rozmlácený, ale není to rozmlácený, OK. A tadyhle prostě takový trošičku starší, tohle prostě není žádný moderní stojany, jako jsme měli tam, ne, tady jsou prostě takový starší stojany, ještě s ručičkovým ukazatelem a tak, takže wow, opravdu se mi to zatím mega líbí. No tak já myslím, že na takovou ukázku trochu té mapy to zatím stačí. Tadyhle trochu vidíme i krajinu a tak, tamhle v dálce je vidět nějak trochu město možná, tam bude asi nějaká továrna, tam jsou vidět nějaký komíny, tady máme elektrický vedení, jo, vypadá to opravdu hodně super a já osobně jsem určitě pro, aby jsme hráli na téhle mapě a aby jsme si taky přesunuli nějakou tu svoji techniku a tak, ale napište mi do komentářů, co si o tomhle tom myslíte a tak. Tadyhle máme zase, jak se jmenuje to auto, Lada Niva? Myslím, že jo, já myslím, že se nepletu. Protože to myslím, že tohle se nepletu. Každopádně je super, že tady změnili i tu dopravu celkově, co tady prostě může jezdit a tak dále a tak dále. Je to určitě super, no. Tadyhle zřejmě, ne, to je jenom benzinka, jsem myslel, že si tady nemůžeme koupit sazenice, když tady máme tenhle ten stromek, ale to jen tak, proč by tady nemohl růst stromek jen tak, že jo. Tak jo, ale my se každopádně přeneseme teďkon do toho, tohle asi ani nemusíme ukládat teďkon, to jsme si jen tak ukazovali. Každopádně. Podíváme se tadyhle do toho našeho města, do toho Bjornholmu a tam buď si něco koupíme ještě, možná tu Tatru, i když to nevím, jestli bychom na to měli úplně peníze, takže to uvidíme, ale každopádně se tak jako připravíme, že bychom teoreticky mohli se potom jako přesunout tam, ale jak říkám, uvidíme ještě podle té ankety, protože nevím, kolik z vás moc chce, aby jsme třeba šli do toho nového města. Já jsem pro, ale chci vědět taky váš názor, co si o tom myslíte. Nebo já říkám města, nevím, proč říkám města, když to jako není moc město, to je spíš vesnice, ale OK, nevadí, tak dobrý. Takže my jsme tady skončili vlastně, jo, my jsme už těm krávám dávali tadyhle jídlo a tak, nebo prostě tam tu naší krmnou směs, což je super, že už jsme to konečně dokončili, tak se tam podíváme, jak to tady teďkon vypadá. Jasně, a vy jste mi psali důležitou radu, že za prvý, pokud se nepletu, že člověk ten balík může normálně dát, já jsem se předtím divil, jak to je s tou podestýlkou v minulém díle, nebo možná i předminulém, abyste mi psali, že stačí ten balík opravdu dát tadyhle na to a potom s tím zajet prostě vedle a že to rozemele normálně, jo, já mně to přišlo divný, že to tam prostě nějak nepasuje, ale ono by to prej nějaký tmělo. Takže to asi zkusíme, ale každopádně jste mi taky psali, že by ta podestýlka měla jít dělat i tímhle, že to prostě stačí celý naplnit normálně tou slámou a pak to tam vyklopit, takže já vám budu věřit, já vám budu věřit, co jste mi psali do komentářů a prostě to úplně celý naplníme normálně tím tou slámou, tak jsem zvědavej teda. OK, takže tady normálně to naplníme celý úplně slámou, takže to bude asi potřeba dát tam 3 balíky, si myslím. Tak, jsme to úplně krásně napíchli, že jo, samozřejmě, určitě. Tak, patrně. Tak. A sklopíme to. No, trošku to nadzvedneme a sklopíme. Tak, dobrý, jeden tam máme. Tak, už se to tam míchá, zatím to nemám moc s čím, ale tak aspoň to rozemele trošku ten balík, jako aby to nebyl balík, aby to bylo trošku rozmělněný.
Tak, teď to můžeme napíchnout. Tak, já doufám, že máme dost těch balíků. Kolik tam mám ještě má? Ale jo, v pohodě. Ještě máme tam nějaký, takže to je dobrý. Ono se to díky tomu asi vychytá, že budeme mít stejně slámy jako sena, takže to bude v pohodě asi. Mělo by to tak být snad. Tak. Tadyhle to sklopíme, ano. No, dobrý. Tak. Já doufám, že to takhle opravdu teda udělat půjde, ale psali jste mi do komentářů, tak předpokládám, že to tak fakt půjde udělat. Tak, jasně, krásně jsme najeli, ano, super. Tak a teďkon couvneme. Tak. A trošku to tady nabereme, no super, krása, krása. No myslím si, že z téhle strany, tak to tam trošku dotlačíme, no, to je taky možnost, to je taky řešení. I tak to jde udělat. Tak, ale tady couvneme, trošku to sklopíme. Tak. Narovnáme a napíchneme. Tak, super. Teďkon to bude chtít nějak vymyslet. Je dobré. Tak, a tadyhle. Pozor. Dobrý, sklopíme to. Tak, no, zapadni tam, no. Dobrý. Tak, jo, jasně. To docela dobře tam zapadlo teda. No, sláva, jsme to tam upěchovali, dobrý. Tak a teď jsem zvědavej. Jak to tadyhle teda půjde? Slámu máme na 100%, takže by to asi mělo být snad v pohodě. Ale teďkon vyložit, aby to opravdu jsme nevyložili, aby jsme to nevyložili jako to krmivo. Aby jsme to vyložili, že to chceme použít jako polystýlku. Ale vy jste mi myslím, že psali, že mám prostě najet sem. Tak já doufám, že se to takhle nedá jako to krmivo, ale snad ne, no. Protože kam jinam bychom s tím měli najet než sem, že jo? To už není moc kam jinam, jako. No, možná není už vůbec kam jinam, že jo? Že by třeba tady, ne, to je blbost. A jako zapnout míchání nám asi nepomůže. Psali jste mi taky, že by šlo tady tím předkem prostě nabrat rovnou tu slámu, jako bez toho, aby to bylo v balíkách. Ale když jsou to balíky, tak se to mnohem líp to nabírá, no. Takže, hele, já to risknu. A doufejme, že se to použije opravdu jako podestýlka a že se jim to nedá jako žrádlo teda. Zkusíme to. Aha. Jo, super, vidíte to. Jo, opravdu se to tady dává, tak já vám díky moc za radu. Opravdu to tady mají jako podestýlku. Super. A myslím si, že tam mají i dost do zásoby. Tam teda teďko moc nevidím, já to bychom si mohli taky rozsvítit světla. No, to je lepší. Jo, jedna kráva si tady už lehla. Super. Jasný, pohoda, ta už tady leží prostě v té slámě. Jo, tak máme tady už i podestýlku, takže to je super. Tak to díky za redu, takže máme tady podestýlku, máme tady všechno. Tohle to super, tak tady můžeme vycouvat. Tak a dát to tadyhle stranou. Takže co se týká tadyhle celkově toho kravína, tak to už je mnohem. A tak to už máme vlastně všechno vyřešený, protože máme tady dost žrádla, máme tady ty krmné směsi, máme tady slámu jako podestýlku, máme tady vlastně všechno, no. Takže to je v pohodě. Ale nevím, jak to je s mlíkem ještě, já předpokládám, že si pro to mlíko jezdí sami. Asi jo, no, protože jako my to nemáme, čím bychom to mohli jako převést, na to nemáme. Podíváme se, cisterna na mléko, máme toho celkem dost, no. A nemáme tady třeba, kolik jsme vydělali čím. To asi ne, co? To tady nevidím nikde, takže doba setí, hej, tady jsou i takovýhle věci, doba setí, využití paliva, to je dobrý, tady je celkem dost těch statistik. Každopádně, co se týká, tak cisterna na mléko, vidíme tady každopádně, že máme sláma, 12 000, to je asi max? Ne, to nebude max, jsem si říkal, že to je tak kulatý, ale to je spíš kapacita tam toho, takže to ne, že by to bylo max. Ale každopádně cisterna na mléko máme celkem dost těch litrů. 2500 litrů skoro. Bez jednoho litru, takže to jako... Já myslím a předpokládám, že si proto ráno přijede cisterna sama. Hele, ověříme to, jestli si proto ráno přijede sama cisterna. Ale myslím si, že by měla, protože vím, že to tak bylo v předchozích. Ale teď jsme získali jen tak 3000. Bez ničeho nic jsme získali 3000 a vůbec nevím proč. Není tady náhodou cisterna třeba teďko, ale proč by projezdila cisterna tadyhle v noci? To je blbost, přece ne. Hleda, že by se to nějak v průběhu času jako přidávalo. Ale normálně cisterna by měla přijet asi sem, předpokládám. Tak se podíváme, schválně, podíváme se ještě jednou na to mlíko.
ale už máme míň, tak asi nám to prostě přičte prachy a nemusí se to řešit asi zřejmě. Možná, že až je tam 2500 litrů, tak se to samo prodá. To by tak mohlo odpovídat. A jo, možná jo, no, a to se nám tam přidalo asi 2500, tak možná je to euro za litr. Je to možný. Je to možný, že to tak tady mají. Když se na to tady podíváme, tak teď máme 227, no ono to samo přibývá, tam počet toho mlíka. Tak já myslím, že to tam samo přibývá a až je tam 2500 litrů, tak se to prodá. Takže já teď nevím, kolik přesně jsme za to dostali, ono to není přesně euro za jeden litr, ale prostě zhruba tak nějak to bude asi cca prostě. Takže jako fajn, jsme tam ještě i celkem vydělali a to já si myslím, že ještě tím i celkem vyděláme, protože co se týká té krmní směsi, tak tý tam máme ještě celkem dost a teď tady mají i normálně tu podestýlku, což je úplně super, protože tím pádem můžeme použít jejich hnojivo. To bychom tady měli mít, úroveň naplnění máme 2% zatím, takže to bych chtělo potom si taky trošku vydělat tadyhle na... já nevím, teď nevím, jestli rozmetače hnojiv. Ne, to jsou ty rozmetače hnojiva, ne, to jsou, počkat. Rozhazovače mrvy, jasný. Mhm. Tohle to si pak musíme určitě koupit. Akorát tohle to je kontejner, který se vydá s hákovým nakladačem, rozhazovačem mrvy, počkat, tak možná ITR, počkej, to je ten, není ten ITR, tenhle? Jo, jasně, to je pro tenhle, že jo? Tak teď si nejsem jistý, ale asi jo, asi tohle bychom si pak teoreticky mohli koupit a zrovna to využít na jako rozhazovač tý mrvy prostě, že bychom to na to mohli použít, když máme přece jenom tadyhleto DLCčko, i ten IT runner, nebo IT, IT runner, asi se to má spíš číst, tak aby se to taky využilo. Každopádně 125, tak tohle má 24 tisíc, 32 tisíc, tak jako spíš by se vyplatilo víc koupit si tohle, nebo 100% by se to víc vyplatilo, co se týká aspoň té kapacity, no, anebo tohleto, tyjo. Buď koupíme tohle, anebo koupíme tohle, ještě uvidíme, to se ještě můžeme rozmyslet, každopádně možná spíš tohleto dražší, když mi na, ale jo, akorát na to máme v pohodě, takže, ale zatím to brát nebudem, zatím to kupovat nebudem, ještě uvidíme. Ale podíváme se ještě, rozhazovače mrvy, cisterny na močůvku, to taky, to budeme taky potřebovat. Tohleto rozhazovač, jasně, to si je rozhazovač. Počkat, na kultivátory slouží k přípravě pole. Jo, to má už za sobě, jo jasně, to je už v sobě, to je kultivátor, který to zároveň už tam rozhazuje tu močůvku, takže to je dva v jednom, akorát my tam máme už dva v jednom, jakože zasívá a kultivuje, takže kdyby tož mohlo zasívat, kultivovat a ještě hnojit, tak to by nebylo špatný, ale to tu asi není. Každopádně máme tadyhle tohle, jasně, my tu máme tohle, jo, jasně, to je normální návěs, ale tohle je spíš jenom jako na transport, ne? Ale jo, tohle to slouží jako přechodné skladiště močůvky, jo, dokonce, to je dobrý, každopádně já nevím, jestli to rozhazovat, to asi máme, asi to můžeme rozhazovat tímhle, nebo to můžeme rozhazovat i tímhle, protože já tady nevidím nic, s čím by se to rozhazovalo, jestli tyhle ty, nevím, to pak zkusíme určitě, pak si to nějak koupíme a uvidíme, nějak to otestujeme a tak. Každopádně, já se s vámi už pro tenhle ten let's play rozloučím, vím, že to nebylo zas až tak dlouhý a tak, ale už je přece celkem pozdě večer, ale říkal jsem si, že bych ještě chtěl, abyste mohli mít tenhle ten den, hned v den vydání právě, abych vám mohl ukázat tadyhle to nový DLCčko, nebo prostě ten add-on na tu Gold edici. Když tak ještě zároveň s Gold edicí byl, se začal i prodávat, nebo možná je to až chvilku po, ale prostě teďkon se nějak začíná prodávat i speciální volant k Farming Simulatoru, který prostě je opravdu na to dělaný, takže má tam i prostě páku, má tam ty tlačítka a všechno, takže to je hodně super, akorát je nevýhoda, že to člověk v podstatě jak jiný hře než Farming Simulatoru využít moc nemůže, protože jako Need for Speed, to si asi na to moc jako nezahrajete, možná by to šlo nějak, ale nevím, no. Takže jako je to hodně cool věc, ale jako neplánuju do toho zatím investovat, ale musím říct, že to je hrozně super, no. Každopádně se taky omlouvám, že jsem teď ke konci toho let's play mluvil už trošku potišej, ale tím, že prostě je trošku pozdě, tak tady nemůžu mluvit úplně nahlas. Takže asi tak. Tak to snad chápete.
Zas máte už tady Let's Play na ten addon už v den vydání. OK, každopádně se s váma rozloučím. V popisku videa najdete tu anketu, o který jsem už mluvil, a tam najdete všechny ty informace, jako jestli chcete, nebo spíš hlasování, můžete tam hlasovat, jestli chcete, aby jsme pokračovali normálně na této mapě nebo na té nové mapě, s tím, že je ta nová mapa, tam bychom si mohli přenést věci, anebo začít i novou sérii, ale jsem spíš pro to přenesení těch věcí. Můžete hlasovat a vyjádřit tam tím svůj názor. Jinak najdete v popisku videa všechno důležité, jako třeba i co používám za headset a za myš na nahrání tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, určitě odneďte video lajkem, taky můžete odebírat tenhle ten kanál, pokud jste tak ještě neučinili, a já se na vás budu těšit u dalších videí. Loučím se a čau.